Tak rozhodl jsem se upgradnout svoji novou hračku 3D tiskárnu Ender CR6 SE Tímto děkuju panu Mrázko, neboli Mr. 3D Sice vím, že u toho asi ztratím záruku, ale mám to skovaný v obyváku, protože nemám hotovou ještě dílnu a manželka u toho řve, že to strašně hučí. Jo, hučí to, je to strašný, má to skoro 62 decibelů, o 60 tak jsem nakoupil noktuji. Sice jsou to všechno 12 V, takže jsem musel k tomu dokoupit step down měniče. 3, protože má jeden ventilátor, co bude na desce, tak ten je 12 V, takže tam není potřeba žádný, žádný měnič napětí. Koupil jsem ještě potom k tomu 16 linku, kterou si rozdělím na 8, na jednu 8 linku, kterou, kterou protáhnu vlastně skrz tu ponožku, abych vlastně mohl výst kablík z ventilátoru, napájení ventilátoru do, z té desky, co je tady vlastně, jo, co tam je, povede vlastně do step down na desku a zase zpátky do ventilátoru. To sami jak na ochlazení hotendu, tak to samé na vlastně ofuktrický protože tady nějaká deska, sice tam jsou jakože normálně konektory, které tam, nebo prostě připojení, které by tam šlo, ale je to na 24V, všechno to jede, takže tam musím dát ty A ani se mi nechtělo zasahovat do té desky, protože nevím, jak to funguje. Tak prostě natáhnu čistě logicky drát to tam, drát, drát drátky zpátky a mělo by to fungovat, mělo by to jít úplně bez problému. Tady jsou nějaké věci, toto mám stažený z Tinger Servu, to taky, tohle to taky, toto a tady ten ofuch té trysky je z asi, jinak všechno je to z klasického peláčka. Tady tenhle ten kryt vlastně toho maního ventilátorku, který vlastně tady ten, bude vlastně tady na ofuch trisky, tak jsem si vymodeloval. Odkazy dám, zkusím toho i na ten Tinger Serv servé, nebo jak se tomu kurňa říká, to je strašný název. Tohle to taky jsem vymodoval, navrhl jsem si to sám, tohle to jsem taky udělal sám. Všecko tam odkazy na to dám. Tady ty nožičky ty jsou stažené, to jsou 40 mm. S tím, že počítám, že to je jenom prostě nalepím na tu gumu a nechám to tam. Tady jsem si akorát vytiskl z flexu od Fibru 3D. To myslím, že TPUčko 90, on no je celkem tvrdý, ale aby to moc neklouzalo, jako na tom dřevě to drží, je to přilepený chemoprenem. To je taky stažený z toho serveru. Jinak tam ještě upgradenu, uh, upgradenu heatbreak, tam vyměním. Což je tady tohle, tohle se dá sehnat jenom zatím na Amazonu. U nás to nikdo sem to nenašel na žádných stránkách, prostě oficiálních, stojí to asi jeden 500 včetně dopravy, bylo se 50 Kč, včetně dopravy. Kolega už to tam má nainstalovaný, co má úplně stejnou tiskárnu jak já a říkal, že je to super, méně to stringuje, takový ty vlásečnice to dělá menší, prostě funguje to lepší. O, jde o to, že vlastně tady ta PTFE, nebo te, ne PTFE, jo, teflonová, prostě teflonová trubička vlastně je doražená až vlastně na spodek téhle trysky, co je tady, a vlastně se zahřívá a když je tam vysoká topota, třeba 260-250 stupňů, tak ona se časem degraduje a deformuje. Takže tohle by to mělo vyřešit, protože ta tryska se opře vlastně o sporek tady toho závitu a vlastně ta telefonová trubička končí někde tady. Jo? Takže vlastně tady tenhle ten předěl je vlastně chlazený a nemělo by to, prostě měl, ty vyšší teploty by neměly mít takový problém jak teď, prostě tam, když já tisknu tu asu, tak o, ta tiskána, celá ta trubička celkem dost trpí, jako to, zkoušel jsem to tisknout na 260, ta asa je potvora, furt mi to nějak prostě dělá, tady je vidět, jak je to třeba e, prohnutý, prostě mi to nechce, nechce mi to tisknout, tak mi to má, tak jak prostě potřebuju, když se na to podívám, by zaměřuje, tak je to prohnutý. Jo, někde, někde, se to nespojuje, ta asa nevím, prostě ještě jsem to nevychytal, ale na tady tohle to mi to stačí. Řešit to nebudu, říkám mi že všechno je statně z práláčka. Tady jsem si koupil takovou sadu, abych to nemusel pájet, tak to prostě dám tady na tyhle přechodky, spojky, uvidím, jak to tam půjde narvat. Důležité je, že vlastně No, důležitý, no, důležitý, není. Tady ty tři věci, ty jsem koupil na drátku. Drátek CZ, odkaz dám dolů, tohle to taky jsem tam koupil, to stojí, nevím, 220 nebo kolik korun nebo něco takového, nevím. Pak tam dám odkaz, tak se na to můžete podívat. Jinak ještě jsem si pod udělal takovéhle podložky, jenom prostě izolační, malinký, to má 5 desetin, šest průměr prostě pod to na ty step down meniče, který já vlastně budu dávat tady na ty výstupky. Já jsem si to udělal tak vlastně, že tam je výstupek s dírou na tři tady tyhle ty otvory, vyfuk. E, ten originál tiskárna na chlazení té desky, což bude tady ten dekl, e, to vytisk, tohle to jsem tiskl e, vlastně, protože mi to tam nevyšlo, že to velký, takhle ze šikma, no, prostě celkem jako zajímavá. A jako vytiskla to dobrý, Tohle je vytisknutý úplně nějakou šílenou kosmickou rychlostí. 80 mm za vteřinu, a tak to tři letiskaři ví, jak, co, to, co, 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 to dělá. Já jsem to začínám, se s tím hraju, takže to zkouším různě. Takže teď mě můžete kamerovat, jak chcete. Ale bez, bez upgradeů, takhle jak to je, ta tiskárna, tak je skoro 70 decibelů, hluk hází 69, 65, od 59 do 70 decibelů, v průměru nějakých 62. Dal jsem jenom na chlazení zdroje, takový gumový, vlastně, jak kdyby podložky tady jsou vlastně u ten Octy, jsem to tam jako ostřelil, nevypodložil. Hned se to snížilo o nějakých 10 decibelů, takže to teď mi to jde nějakých 52, 53, 59 a uvidíme, no. Jako tady ty velký, to jsou 92 mm, tady ty jsou 40 na 40, desítky. Tohle to jsou nějaký, myslím, že teď bych kecal, jestli to je 20. Myslím, že to je 20. ka No úplně jednoduše, když dám dvě takhle na sebe. No, to je nějaká 25. No. Jo, ale odkazy tam, koupil jsem to na CZC, na odkazy tam dám, kde jsem to co, co, to je, zač, ať si to. to. A jinak všude, kde jsem to našel, nějaký upgradovaný videa, kde si mění lidi na YouTube tady u té tiskárny ventilátory, tak je to většinou nějaká 80 nebo dokonce 60 -ka. Já jsem tam chtěla tady ty větší, protože oni mají menší hlučnost, tady mají garantovanou, nebo aspoň píšou, maximální hlučnost 19,6. A ty malinkaty, co mám tady ty tak to mají dokonce 17,4 nebo 17,6 nebo něco takového prostě úplně, což je skoro neslyšitelná hladina, takže teoreticky by to mělo být slyšet. Jo, bude to slyšet, ale nebude to takový rachot prostě, jak je teď Jinak uvidíme. No já vám to ukážu, jak vypadá ta deska, jak je to tam prostě napasovaný úplně nesmyslně. Tak rozebral jsem ten spodek. Tady už jsem namontoval na ten hotend, ten malý ventilátorek. Tady jsem si to připravil taky, to stažený všechno, jenom to předrátovat. Tak a teď vám ukážu, jaké je chlazení na tu desku. Na desku je takovýhle otvor. Jo. Je to vlastně takovýhle ventilátorek, který fouká dovnitř, což jako já osobně nechápu. Fouká to na tu desku, ale když se podívám prostě, tak není kudma prostě ten teplej vzduch, možná tady je nějaký, tady je nějaká dírka, jako, nebo něco, prostě kurma ten teplej vzduch jde prostě ven, prostě nerozumím tomu. To radši udělám jak na počítači, že prostě bude normálně průván a bude to foukat všechno teplej vzduch prostě ven, jo, tak uvidíme, jo. prostě tady ten ventilátor to tahá jenom dovnitř, jako tady jsou nějaký žibra, Jo, vlastně z tady té strany, ale to je takto. To znamená, že to, prostě tady není žádný prostor na, na foukání, nic. Jo, tady na ten zdroj, což je vlastně největší produ producent tepla, asi, jo, tak je vlastně ještě takhle zadělaný. Takováhle dírečka tam je, která má ještě vstup, prostě dírečka vstup, který má v sobě ještě nějaký prostě plech s dírkama, pak je tam ještě další plech, jo, tady to a prostě foukáte ventilátoru zase dovnitř. Jo, tady jsou sice nějaký žebra, je tam asi, já nevím, 4-5 mm prostě mezera, ale zase je to tam prostě přicvaknutý takhle. Jo, tady je prostě není nikde prostor, má ten vzduch prostě leze ven. Já tomu nerozumím, prostě já nechápu, jak to může uchladit. Jako uchladí to, uchladí, jako někde ten vzduch prostě tahá ven. Takže já to zase udělám tak, že prostě tady narvu, ten svůj deklík, který jsem jim modeloval a prostě bude to tahat ten vzduch ven a bude vlastně ten vzduch vlastně tady z vrchu a vlastně takto ze spodu všup a bude to tahat ven. Jo, uvidím jediný, čeho se bojím, tak je to, že vlastně jak bude to tahat ten vzduch pod tu tiskárnu, takže mi to bude nějak vyřit ten proud vzduchu okolo té trysky a může mi to zhoršit tisk, ale to se dá potom nějak pořešit, protože má nějakýma výdechama nebo něčím, to už je detail. Ale prostě tady tohle to jako mají to spočítané, funguje to jako dobrý, takže počítám, že když tam narvu místo tady tohle z toho malinkýho, tady tohle z toho velkou krávu, tak prostě to musí uchladit, a kdyby to bylo prostě, já nevím, nejelo. takže, takže asi takhle, jo, tohle pohled zezadu, jo, prostě tady ten plech, co jsem teď sundal, vytáhl ten, ten, zdroj, tak tady tenhle ten plech prostě dám pryč. Bude to takhle odhalený prostě a bude to krásně chladit, prostě proud vzduchu půjde všude možně. Tady, abych ukázal, že fakt je tam 12V ventilátor, tady je 12V ventilátor. Dokonce někde, někde pod tím je napsaný někde 12V, nebo něco prostě. Jo, je tady 12V ventilátor, 0,2A, to znamená, že to tam prostě naprnu. A vlastně tady tohle z jak jsem říkal na začátku, že vlastně jsou ty gumové podložky z té tak jenom tohle, když tam dám, tak prostě to sníží hlučnost skoro o 10 decibelů. Jo. To je prostě, jak to vrní, jak se to rezonuje, prostě mazec, takže to nám všechno pryč. Narvu tam prostě velkou noctu tichou. Tak osmlníka protažená. Třeba se mi ty barvičky nebudou plíst. Jo, je to normálně proto, že jsem to protáhl tady tou ponožkou. Šup. Až sem, nechal jsem si tady takovou šílenou rezervu. Tady taky. Taková malá poznámka, tady jsou takové lepicí pásky. šly pěkně oddělat, drží, tady se to trošku třepí, ale to je v pohodě. Jo, stejně to nebude mít nějaký pohyblivý, to jsem musel odlepit, aby jsem to mohl protáhnout. Tady to dírkou se to protáhne zpátky. A... Tak. Ventilátor, step-down meniče napojený, protažený pěkně, nikdo to není vidět, je to skovaný. Tady to ještě nemá napojený, protože budu nastavovat ty step-down meniče na 12 V, 24. Tady nemusím nic, jediný, co jsem musel, tak vlastně prohodit polaritu. No zaměřte. Vlastně, jo, protože vlastně nula je tady u tohohle z toho vpravo a originál byla vlevo. Takže jenom tady to se prohodil. A toť vše. Tak všechno napojeno. Sice tady jsem to udělal provizorně, protože jsem se, potřeboval jsem se řídit tady ty step-down meníče. Takže všechny pěkně 12 V, tady ten si s tím ještě pohraju. Jeden se točí, druhý se točí, třetí se točí, čtvrtý se netočí, protože není deska z zátěži, takže se nepotřebuje chladit. Super. Ale pěkně svítí, Je to všechno zhasne, takže to zasno, to má minimální spotřebu. Super. Tak, hotovo. Dám to dohromady, to tady, tady suší chemoprán, že to nalepím na ty gumy. Zajímat, vidět. Krožno. Jo. Šup, chemoprán, lepší lepidlo. Nechám to i větrat, že to nalepím. Tady jsem použil na spojení takové bužírky, Já jsem si objednal desi z Amazonu, se jenom nasadí zapalovačem se to nahřeje a ono se to roztopí, tam je takový prstínek. Takováhle to má takováhle sada. Takže tam takový cínový prstínek, který se rozstaví a hned to sletuje dohromady. Tady to bílý to se rozstaví taky. A udělá to takovou... Ups. Drž potvora. No, prostě se to roz, roz, rozstaví a stvrne a zalepí, takže je to taky jako v Asi, a, nebo já nevím, prostě drží to a funguje to, je to dobrý. Tak uvidíme. Zkováme kabely pěkně do toho šup. A je to jedna, dva, tři, čtyři. Tak jsem dal jsem ten blok rozdělal jsem ho, protáhl jsem závit normálně závitníkem, ale co chci ukázat, je ten rozdíl mezi tímhle originálem. Jo, že tam prostě díra až, až normálně na trysku. To je bordlo, no. a to je jedno. Ale vlastně tady tím heatbreakem, který jsem koupil na tom Amazonu, jo, že tady je osazení takhle měděný, kde se zarazí ta trubička, což je tady zhruba. A tady ten celý blok, bo tady ten celý kus je prostě chlazený, to znamená, že ta trubička prostě nedostává žádný tepelný šoky, nebo prostě se bude deformovat. Jo? jestli tohle, tohle stojí z titanu, těžko říct, ale mají to tam napsané. A i to tak vypadá, Do práce to brát nebudu, abych si to změřil. Jo? takže takhle je pěkně osazení, mělo by to tam pěkně fungovat. tady vlastně je to až, ta trubička je až prostě naražená na trysce, Úplně. Jo, někde jsem to video viděl, jak to tam bude dával. Dával to tím stylem, že vzal ten heat block, našroboval tam vlastně trysku na doraz, půl otáčky to vrátil zpátky, našroboval tam vlastně tady tohle na doraz té trysky a pak tu trysku ještě o otáčky prostě dotáhl, aby se to fakt do do, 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 dosedlo tady na to, tady na to čelo. Aby to, aby to, těsnilo jinak. Uvidíme, no. Má to být lepší. Já mám to nachystaný. Já jsem to potřeboval ještě teplovodivou pastu, jako na počítače, ono se to sice vypálí, ale aspoň to vymezí nějaké mezery. Teda dávat bacha, aby se ta pasta nedostala dovnitř, jinak to ucpe petrisku. No, a jak jsem říkal, tady to nesedí úplně na tom bloku, je to prostě půl otáčky zpátky. A sedí to vlastně na tom hitbreaku, na tom čele vlastně, jo? takže takhle by to mělo vypadat. A jak to, tam, jak to tam budu dávat, tak to vlastně otočím, že ono se to vyplní celý. Tak je tam nozený. Jo, vždycky, Akorát je důležité zkontrolovat tu trubičku teflonovou, jestli tam fakt zalezla. Jo, tady je vidět ta pasta, ale to stejně se vypaří nebo vypálí, to bude pryč. Jo, tady je pěkně vidět ta mezera mezi tou tryskou. Vlastně, to je toho půl milimetra, který je doražený vlastně na ten vysloveně ten heat break. Stejně se to nahřeje, ještě teď to nahřeju. Tu trysku dotáhnu, mělo by to být cyk. Když tady pořeším tady ty, tady ty kabely a to tady tak nestraší. Jsem ještě jedna zjistil, že mi to tam zavazí, tak to musím nějak pořešit, nebude to hotovo. Tak jdeme testovat si tisk. Já jsem ty kabely trošku udělal jinak, ale tady tohle to stejně budu si vymýšlet jinak. počkám na mrázku, v přímé extruder, jestli bude mít na CR6, nevím, uvidíme. Ale jde mi tam takováhle krabička, jenom takový boxík. Tak se nedavě, jak to dopadne. A jako, to jde. Je to pěkný. Teď to je, není to vidět. Tady. Šup. Jo, fučí, ventilátor jede. Je to tichoučký. Super. Měřil jsem to, má to nějakých 42 decibelů skoro 20 decibelů bylo to šlo dolů. Ale je to takový jemnější, tiší zvuk, je to takový ten vysoký, řezavý, který vlastně tady jsou ty staré ventilátory, takže třeba manželka bude spokojená, uvidíme. určitě to, skoro stejně jak počítač, no. Odzkoušený to mám chladí to, dokud ten ventilátor na té desce se spíná dvakrát, třikrát za hodinu. Tak ještě, aby to bylo těžší, tak tam na tady tyhle ty adaptéry, Je to sníží úplně na ty nejnižší otáčky. Bude to úplně tichonké, bude to slyšet už fakt vůbec a bude to slyšet jenom tenhle ten ventilátor na to, pak udělám takový jak kdyby adaptér, taky Stinger CRU to tam je a bude to tichý fakt úplně. Uchladí to uchladí, super. A ještě jedna věc, snad poslední. Musel jsem si vytáhnout z Tinger serveru tady tenhle ten deklík, protože jak, je, jak on je menší, nižší, nemá tady mřížku, takže to nehučí je těžší než tady tenhle, který se tam původně. Tenhle, jak je takhle, tak vlastně tady, jak je ten ofuk, tak moc nefoukal, dělal to strašně velké stringy. A hlavně, když to jelo dolů, tak se mi to dotýkalo tady té packy prostě. Že on je, on je větší, jako že, ní, že je nižší prostě a dotýkalo se mi tady té packy. A když jsem prostě dělal třeba batch jako tak prostě se mi to ohybalo, tak jsem musel vždycky oddělat. A tady to už nemusím, vychází to pěkně, nehučí to. Paráda. Je to, je to mnohem těžší než předtím. První je krásně. Boxí na filament, ten tam taky někde bude na Tinger serveru. Až to doladím všechno, to bude super. Paráda. První vrstvička. Krásně, hladěvka, super. Tady to vyšlo ještě trošku poladit, ale... Jinak paráda. je to trošku ještě ty konce, ale super, super, super. Tak.